Takže nazdar lidi, dneska vítám u mýho dalšího videa na hru Slither.io. Třetí part. To snad vidíte sami. Tady ten sken se necháme. Můžeme se do toho pustit. Vůbec. Moje, ti říká, moje. Tak jdeme. Nesnáším reklamy. Já nesnášu reklamy. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, moje. Jdeme na to Paragominus, nebo Nimus, nebo jedno. Prostě jdeme na tohle, oranžovýho. Ne, já ne. czc.cz uvádí. Pojďte mi reklamy. Geek. To je blbec, to je taky blbec. To jsou blbci, normálně. Je tam ještě, jo, dobrý. Ne. Sakra, jak mě bejt, já nesnáším ty mladý. Já normálně nesnáším sok. Hele, tam je ten typ. Já jdu na Boba. Já všechny tři zešikanuju. Já všechny zešikanuju. Dobré. Že jdete to stejně pro mě, takže jako... jedno. Že než to stejně... Nezdrhneš. To všichni známe. Šikanou. Já s Fivkem tomu říkáme šikana. Já zkusím to. Červený, jo. Jak ne? No! Ne, už jsem na 4000. Skoro 5000. Ach jo. Ale už mi to Slither.io začíná lípit. Už mi jde o dost líp, než mi šlo lidi, když jsem hrál Slither.io. Když jsem ho ještě vůbec, ale absolutně vůbec neuměl. To se mi povedlo. Tak, to mě měli vidět. A to jsem nebyl začátečník už, to už jsem hrál dlouho. Já jsem pořád jenom umíral. Pořád jsem jen umíral. Šikana. Oh yeah. Šikana. Oh yeah, moje. Ne, laggy. Nesprintuj. Teda nespídě. Vlastně tady už jsem tomu říkal spídit. Oh yeah. Moje. Dobré, tak tady to se vezmu. Moje. Tohle reálně strašně baví normálně. Je to třetí part jenom. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. No. Jdeme na to. Já pořád na to zapomínám říct. Doufám, že se vám to bude líbit. Já to vždycky zapomenu říct a řeknu to. Když už dávno hrajem. Tak chápete mě? Ne, že jo. Chcete 3000 na nákup na Aukru? Pustíte si kreditní kartu Style, jednou s ní zaplatíte a 3000 jsou vaše. Více na kredit.aukru.cz.
Oni mě strašně trápí. Mě nenechají být, oni jsou zlobiví. Ne, jsou to debil. Na koho jdeme? Na tohle. Už jsem nepřipravený. Na tohle už jsem... Tak kurva už. Ach jo. Jenom 51 skóre. Jenom 51 skóre jsem měl. Já nevím, co jsem za to. Lidi, víte, že to natáčím pro vás, abyste měli srandu prostě. Já mám 11 odběratelů. Já normálně udělám nějaký speciál za 11 odběratelů. Najdu nějakou dobrou hru a udělám speciál za 11 odběratelů. Protože vy jste úplně úžasní. No! Vyskakru už. Sakra už. A tady to má stejný skin. Bude něj. Můj skin mi nikdo žád nebude. Kecám. Budu na toho červenýho. Pokusím se ho zabít. Ne! Ježiši. V třetím partu asi budu nejhorší. Nejlepší jsem byl v prvním partu. 41. Jsem 40. Kolumbie. Nesnáším kolo? By! Typni Kolumbie. Je typne to. Takže se nejede! Vytnu mi reklamy už. Dáme na toho červenýho. Já si věřím, že se mi ho povede zabít. Do budoucnost. Já si věřím. Nebo na Gorona. Gorona! Je tam Gorona! Já už nemůžu. Já se neplejtvám. Oh yeah. Jo! Mě se povedlo zabít. Mě se povedlo zabít. A teď jsem se šetřila. Ne. Já už šikanovat radši. Můžu? Dobré, jde. Sakra. Oh yeah, bitches, já jsem věděl, že toho velkýho zabiju. Jsem mi dal asi druhý part na to. Na YouTube. Nejspíš jsem mi dal na YouTube. Na toho modrýho šikanu. Oh yeah. Jsem to urychlil. Ne. Takže jsem si vzpomněl. Hej. Ne. No. To vyšikanovat už. Já chci šikanovat. Vyšikanuju tě. Oh yeah. Mám tě. Mám tě. Já už týden nebudu. Ještě chvilku budem kroužit, ještě chvilku. Dobré, to už narazí.
Tohle je prostě guta. Já se pořád držím uprostřed, protože tam jsou vždycky jako ty... Protože uprostřed to mám prostě nejradši, je tam prostě hodně hadů a já prostě můžu šikanovat. Furt, ale furt. Hele. Zkusíme si tuhle bandu vyšikanovat. Ha, na mě nemáte. No pokud já do některého nenarazím. Vy jste takový nubové. Ten žlutej není noob. Tak se jenom snaží přežít. Dobře, je noob. Tohle to bych ještě možná já uhlídal. Já chci dneska překonat 12 000 skore. No vlastně já jsem to vlastně dneska udělal těch 12 000 skore, protože já natočím 3 party v jeden den. Možná natočím dneska ještě 4. Nevím, možná natočím ještě 4. No, hlava? Kolik? Jsem ani nevěděl, já jsem ale ani nevěděl, že šikanuju. Já jsem tam prostě viděl nějakýho hada, no tak jsem ho chtěl vzít a já jsem vzal 3 najednou. Já jsem ani nevěděl, že vlastně šikanuju. Ne. Ne. Na mě prostě nemáte, vy jste prostě všichni nubové. Všichni? No, já jsem vám do něj narazil. Ty to sbíráš po mně. Pro mě teda. Ty to sbíráš pro mě. Pochop to. Naráž, už to prostě... Ne, prostě... Prostě narazíš. Tohle to prostě nedáš. No, konečně. Ura. Už mi to konečně začíná zase jít, jako v prvním partu. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Mám tě. Mám tě. Mám tě. Tak co by si ven? Co by si ven být? Že ty už nemusíš. Já dneska možná překonám své skore. Jo, zelenýho, vyšikanu, rychle, vyšikanu. 12 000. Já měl 12 704, myslím. Jak to měl? Nás mám vyšikanovaný. No, jo, dobrý, narazil. To sbíráš po mně, teda pro mě. Ty vole, já se snažím mluvit slovensky, protože můj táta se narodil na Slovensku, ale umí česky i slovensky. Překonal jsem dneska svoje skóre. Natáčíme celkem dlouho. 13 minut. Skoro 14, no. Za 6 sekund 14 minut. No. Máme 14 000. To budu už muset ukončit. Já můžu na videa dávat jenom, který mají 15, který jsou 15 minutový. Ještě možná no tak jako, to jsem asi nevyšikanoval, nebo jo? Jo? Ne? No, stejně už to musíme ukončit, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. No a už nevím, co říct, no. Tak uvidíme se u dalšího partu. Už to vtýho. Tak, čau.